Tak přátelé, já vás vítám na kanálu GameSmart, kde si projdeme v podstatě asi už konečnou část, no, teď to bude napínavý. Jinak je 13.50. 10.9.2023. A co mu mám říct? Neboj se, to bude samo, uvidíš. Já, hlavně tam musí být. A naživu. Můžu vám říct příběh, co se mi stalo? Já už jsem tohle toto jednou hrál. Co budeš hrál dělat? Jsem. Ještě nedávno jsem si dělal plány tak na 3 dny, ale teď? Možná bych přece jenom mohl pro Ratajský něco udělat. Něco opravdu velkýho. Ale na to bude dost času pozdějc. No, tak oni se budou vykecala, tak si vykecám taky. Tuhle část jsem hrál dokonce 40 minut do téhle části. Tak jo, necháme vykecat. No, chci říct, budete v napětí, co se týče mýho příběhu. Já bych si teda rozhodně netrl. Moc jsem o tom nepřemýšlel. Přišlo mi, že prostě musí. No, od téhle chvíle prostě 40 minut jsem hrál a pak jsem si tady nohou posouval, no, protahoval nohy. A kdybych to chtěl udělat, tak to, mi to nepodaří. Co tím myslíš? Jak dlouho se známe? Pár týdnů? Tak nějak. Já předtím akorát proháněl sukně v Ratajích a ty se zrabal ksichtem v hlíně. A teď se na nás podívej. Jsme v podstatě veteráni. Já se učil kovářem. Nehrabal jsem. No jo, furt ty vidláku. No, a jak jsem si protahoval nohu? Když to chtěl, tak se mi to nepodaří, tak jsem drbnul nohou do prodlužky a na ty prodlužce samozřejmě zapínací a vypínací tlačítko. Je to šlechtic? Jo. Jestli to drží slovo, no. To já taky. Pan Racek tam bude? No, tak se mi podařilo vypnout si kompl na tvrdo, protože jsem odpal šťávu. Takže 40 minut videa jsem teďka ztratil, takže nebuďte překvapení, když já nebudu překvapený z toho, co se teďka bude dít, no. Toho dobývání toho hradu jsem si musel dát znova. Nikde je nevidím. Jedeme dál. Pan dodržel slovo, pane. Ani z poloviny tak jako já, pane ptáčku. No, my svý slovo taky. A teď, když má to od náskok, je čas vydat se na lov. Kterým směrem jeli? Na sever, ale buď opatrný, pane Jene. Neboj se, pane. Mám dvakrát tolik mužů, co on. No, nebudu vás zdržovat. Určitě si máte hodně co vybrat. Tak jedeme. Jsem. Choval se k nám docela slušně. Jenom mi ukradl koně zpátky, budu muset pěšky. Vypadá to, že je po všem. Ani zdaleka. Po všem bude, až tohle dáme zase do pořádku. A chytíme toho parchanta. Jak jste ho mohli nechat jen tak jít? Kdybyste ho zabili, zemřela by Štěpánka i já, byl bys radši? To samozřejmě ne. Ale co nám bránilo zabít ho po výměně? Čest? Čest? Kdyby se nešlo spolehnout na čestné slovo šlechtice, nikdy by nás nevyměnil. A kde byla ta čest, když opustil svýho syna? Víš, jak to chodí. Byli jsme mladí. Stalo se. Já si nemohl vzít prostou holku. A pak přišel tvůj otec, tedy Martin, a postaral se o tvoji matku i o tebe. On to věděl? Co? Že jsem tvůj otec? To si píš. Byl to skvělý chlap. Vzal tě za vlastního. A já tě nespustil z očí.
Na to vem jet. Skoro nic o jeho minulosti nevím. Nic ti neřekl? Ve skutečnosti jsi mu hodně podobný, i když nejsi jeho krev. Asi ve tvém věku ho přestalo bavit řemeslo. A vydal se do světa. Hodně toho zažil. Byl i ve válce. Ve válce? Jo, někde v Polsku. A řekl bych, že se mu to moc nelíbilo. Proto chtěl, abych zůstal doma. Strávil nějakou dobu v Praze a pak se usadil v Kuttenbergu. Ale nejspíš se tam s někým nepohodl a tak skončil tady. A dál už to znáš. Měl jsem ho rád, ale stejně. Tak nějak jsem měl vždycky pocit, že tam nepatřím. Krev se vážně nezapře. Přišel jsem o jedinou věc, co mi po něm zbyla. Tvůj meč. Ten meč. To není můj meč. Je tvůj. A přitom jsme ho měli na dosah ruky. No, co naděláme? Už jsem ho skoro měl v ruce, ale... Měl jsem v tu chvíli jiný starosti. Myslím, že ještě budeme mít příležitost získat ho zpátky. Tota jsme neviděli naposledy. No to doufám. Nechci dostat jen ten meč, ale i toho parchanta Ištvána. A hned potom najdu toho skurvisyna, co vypálil skalici a setnu ho s ním. Jeho obličej nikdy nezapomenu. Ani jméno. Markvard von Aulitz. To jsou sice vznešené cíle. Ale neměl bys zapomínat, že na světě jsou i jiné věci, pro které stojí za to, že... Jako co? Rozhlédni se kolem sebe. Modré nebe nad hlavou, zelená tráva pod nohama, krásné holky, dobré víno, věrní přátelé a krásný kůň pod zadkem. Za to všechno stojí žít. Ale je pravda, že ten bastard, co zabil tvou matku, za to musí zaplatit. Ale nic by se nemělo přehánět. A nesmíš zapomínat na to ostatní. A když už byla řeč o koni, asi pojedeme jako bratři templáři. To je jak? Ve dvou. Někdy ti povím o jejich pečeti. Sedíš vpředu. Vždycky jsem si představoval, že takhle budu učit svého syna jezdit na koni. Jen by bylo lepší, kdybys byl o něco menší. Ale dnes je to opravdu rušný den. Pak to k nám jede. Myslím, že vím. Markrabě Jošt? Králův bratranec? Co pak ten tu chce? Myslím, že se to brzy dozvíme. Tak, necháme projet titulky, přátelé. Rudáří. Město mě vřele vítá ve své nitru. Nemusím nic skrývat. Zde nejsem něčím štván. Nadšu zde jsem cizincem. Thank you.
Pardon, přátelé. Čumím tady do mobilu a najela mi tady reklama. Protože já už jsem to viděl. Předtím jsem to nekomentoval taky nějak. Tak, teď to můžu s klidným svědomím zavřít. Příběhová část je dohrána. Oh. Vedeš si dobře, synu. Otče? Ale no tak. Vždyť už víš, čí máš krev. Na tom nezáleží. S mámou mi chybíte. Moc mi chybíte. To zvládneš. Jsme na tebe pyšní. Za co? Zklamal jsem vás. Přišel jsem o meč. Nechal jsem toho parchanta utíct. Neužírej se tím tolik. Nemohl si nás nijak zachránit. A někdo musí žít a míst dál pochodem. A ten meč je jen věc. Nechtěl jsi, abych bojoval. A podívej se na mě. Postavit se zlu není to samý, jako ho rozsývat. Zachoval se správně. Budu už muset jít.
Prosím, ne. Víš, že nemůžu zůstat. Uvidíme se ještě někdy. Bůh ví. A synu? Nesklamuj. Nechoď! Ne! Co se ti pro Boha zdálo? Nemohl jsem tě vůbec vzbudit. Máš jít za Radskem na Horní hrad. Pánové se tam radí s tím Joštem. Dobře. Hned tam budu. Co je? No já... Vlastně nevím, jak ti mám říkat. Když je teď z tebe Radskův syn, chodíš se radit s pánama, družíš se s jejich paníma... A já jsem akorát obyčejná spodina. A nech toho, ty pitomče. Připadám ti snad jako nějaký pán? No ani ne. Ty seš takovej pán jako já, jeptiška. A mě to v hábitu nikdy neslušelo. Padej odsaď. Nebo tě nechám zavřít doklady. Tak, teď se podíváme tady. Hej, stůj! No. Ukaž, co máš u sebe za věci. Co se děje? Kvůli bez... Nesu... Byl jsem v tém domě. Proč? Kvůli... Nesu... No! Tady... Jo, tady je truhla, takže to nemusím tát ze spoda, idiot. Ale tady si to uložím. Jsem udělal předtím totiž taky. Když se cokoliv stalo, ať to mám. Pro mě teda, že si nohou vypnu prout. Kdybych to chtěl nohou zhasnout od toho stolu, tak se mi to nikdy nepodaří. Si protáhnu nohu a vypnu si normálně prout a odpálím si 3/4 hodinový video. Tak si jdem pokecat s tím Joštem. Předtím jsem se nechal, respektive donesl jsem tomu Richtářovi dopis o těch Přibyslavicích. Že to je v té radnici, že v té Richtě. Teď chci mít tohle za sebou. A Indro, tak jdeš na tu poradu s panem Joštem? Jo. Co Ištván? Předpokládám. Že jsme ho nechytili? Je to tak. Protože jinak bych ti to dávno řekl. Ale neboj se, jednou ho dostaneme. To doufám. No co? Pojďme za tím Joštem. Pánové, žehnej vám pán Ježíš Kristus. I tobě, pane ptáčku. Tohle je můj syn Jindři. Nevěděl jsem, že máš syna, pane Radsku. Pro Jindru to bylo taky tak trochu překvapení. Tento mladý muž je Jan II. Z Lichtenštejna, člen mé rady. Je mi ctí, pánové. Pojďte k nám.
Pan Jošt nám právě chtěl povědět o důvodu své návštěvy. Pane? Jsme asi zajedno, pánové, že všechny ty nepokoje musí skončit. Tato země potřebuje krále. Otázka je, kterýho? Mého bratrance, Václava IV., který je, jak víte, držen v zajetí. A přiznám se, že mě tvá odpověď trochu překvapuje, pane. Pokud vím, ještě nedávno si stál na straně svého druhého bratrance Zikmunda. To máš svatou pravdu, pane, a nikdy jsem se tím netajil. Ale, pánové, časy se mění. A jak přesně se změnili, pane? Tak nepochybně se shodneme alespoň na jedné věci. A to, že král Václav po svém otci mnoho vladařského nadání nezdědil. Bohužel, jeho chyby stály české země, panstvo i celý náš lucemburský rod opravdu hodně peněz a sil. Proč to nechal král zajít tak daleko, sakra? A to je ta jeho povaha. Nezajímá ho nic než víno, ženy a lov. Král, co vlastně nikdy moc nechtěl být králem. Tak proč prostě nepředal moc bratrovi? Mladý pane, nikoho nebaví být králem, když musí plnit jeho povinnosti. Ale vzdát se koruny znamená také ztrátu nemalých výsad. Ale vždyť on moc bratrovi předal. Když se to Václavovi začalo vymykat z rukou, obrátil se na Zikmunda, aby mu pomohl nastolit pořádek. Chceš říct, že si sem Zikmunda sám pozval? Začínám se v tom nějak ztrácet. Ve skutečnosti to docela dávalo smysl. Zikmund potřeboval obnovit moc celého rodu Lucemburku. Myslel si, že když pomůže Václavovi získat císařskou korunu, Václav mu výměnou za to pomůže ke koruně římského krále. A v zásadě mu přenechá vládu v říši a v českých zemích. Zikmund by vládl a Václav by zatím pokračoval v tom, co mu jde nejlépe. A užíval by si života na císařském dvoře. Proč vlastně Václav tu zatracenou císařskou korunu už dávno nemá? Římským králem už zvolený byl, tak stačilo zajet za papežem a nechat se korunovat i na císaře. Kdo ví, třeba jsou mu jednoduše lov a lazebnice milejší, než trávit čas s papežem. A to mě přiznám se taky. Tenhle Zikmundův plán zní schůdně, tak proč nakonec nevyšel? Chvilku vycházel. S bratrem se dohodli. Zikmund se stal zemským správcem a začal plánovat Václavovu cestu nakorunovat si císařem do Říma. Ale pak Václav zjistil, že bude navždy jenom loutka s korunou. Přiznám se, pane Jošte, že chování Václava a Prokopa mi připomíná malí děti, který by potřebovali pořádně seřezat. Zikmund by s tebou souhlasil. Už si plánoval, jak bude vládnout Čechám. A najednou mu někdo zákeřně podrazil nohy. Řekl bych, že mu došla trpělivost a rozhodl se, že Václava na tu korunovaci prostě doveze. Klidně i násilím. Jako zlobivé dítě, jak říkáš. Takže ho zajal a s ním i tvého bratra Prokopa, pokud jsem správně slyšel. Správně. A ty jsi mu s tím pomáhal, pokud jsem správně slyšel. Ano, pánové, je to tak. Byl jsem u toho, když Zikmund zajal mého bratra. Myslel jsem, že se to všechno dá ještě nějak urovnat, že Prokopa nějak umoudříme. Ale velký pan Zikmund to jednoduše chtěl skoncovat, a to za jakoukoliv cenu. Nic jsem proti tomu nemohl dělat. A propo, to je také jeden z důvodů, proč jsem tady. Nejhorší je, že to bylo k ničemu. Místo, aby vzpoura ustala, zvedla se daleko větší vlna odporu a výsledkem je tenhle dnešní chaos. To je pravda, ale přiznám se, že teď si nejsem jistý tvým postojem, pane. Král je neschopný, ale přesto ho máme zachraňovat. Pravda je taková, pánové, že navzdory všem Václavovým chybám nikoho lepšího nemáme. Takže se budeme muset spokojit s lemplem. Lidi ho mají rádi. Ale co s tím teď? Za Zikmundem stojí panská jednota, Ota z Bergova, Jindřich z Rožmberka. Situace se naprosto vymkla kontrole, takže teď už i pánům z panské jednoty dochází, že Zikmund nebyl dobrá volba.
Takže Bergov je teď na tvé straně a my s ním máme dát dohromady vojsko, abychom se pak společně postavili Zikmundovi v poli. Tady nejsme v úhrách, věci se dají řešit i elegantně a bez zbytečného násilí a výdajů, pánové. Vyjednal jsem spojenectví proti Zikmundovi s uherskými biskupy, polskou a samozřejmě i českou šlechtou. Zikmund ztrácí každý den půdu pod nohama a proto potřebuji i vaši podporu. A jakou podporu? Zikmund má obří armádu a stojí za ním Rožnberg, Berkov a Praha. Máš ty armádu, se kterou se mu můžeš postavit? Ale o tom přece vůbec nemluvím. Proti Zikmundovi vypukla vzpoura i v Uhrách. Ano, z části i díky mně. A bude si muset vybrat, jestli chce získat českou korunu, což je velmi riskantní, to si pojďme říct, nebo si udržet korunu uherskou. Obojí mít nemůže. V Uhrách ho čeká tuhý boj a já bych si nebyl jistý, že zvítězí. A Bergov ani Rožnberg nejsou hloupí a vědí to. Pokud česká šlechta ukáže jednotu, tak změní názor. My jsme tady jen malí páni, pane Jošte. Tady Racek přišel kvůli spojenectví s králem o všechno. Pan Diviš se jeho osudu vyhnul jen o vlásek a ani Rataje by se Zikmundovi a panské jednotě neubránili. Navíc, pane Jošte, král Václav sedí v zajetí ve Vídni. Odtamtud se mu bude špatně královat. A co navrhujete vy? Sedět se založenýma rukama, dokud se české země nepromění ve spáleniště jako vaše Skalice? Musíme zastavit tuhle nesmyslnou válku! A víš, pane Jošte, jaký je skutečný postoj pánu z pánské jednoty? Tak já s nimi momentálně nemám nejlepší vztahy, takže se jich budete muset zeptat sami. No, proč ne? Zajdu za Bergovem na jeho hrad a uvidíme, co mi poví. A víš, že to není vůbec špatný nápad, mladý pane? Pravda. I když je trochu riskantní. Moslovi urozený krve Bergov snad nic neprovede. A ty zjistíš, co říká na to, jak se celá věc vyvinula. A co chystá panská jednota. Pak se rozhodneme, co dál. Pomohu vám pro něj napsat dopis. Ale chci Jindru jako doprovod. Proč ne? Myslím, že prokázal, že je zdatný vyšetřovatel a bude i dobrý osobní strážce, kdyby se něco stalo. Já zároveň posílám Jana do Kutné hory, aby tam zjistil co nejvíce informací. Myslím, že zprávy od vás obou nám značně pomohou se v situaci zorientovat. Nemůžete vyrazit. Hned jak si zbalím věci. Výborně. My s panem Joštem zatím sepíšeme dopis. Připrav se a sejdeme se tady. Výborně. Nejlepší asi bude, když budu mluvit tvým jménem, pane Zlipé. Přesně tak, pane Jošte. Co přesně mám napsat? Co není náš problém? Otázka je jak. Potřebujeme vědět, jak se staví k osvobození krále a vypuzení Zikmunda. Jestli budou dělat potíže, nebo se přidají na naší stranu. Ale musíme se zeptat tak, aby pana Ptáčka rovnou nevymrskali z hradu. Přesně tak. A co napsat, že jste znepokojeni současnými událostmi a chcete, aby se situace uklidnila? A chcete znát stanovisko panské jednoty? Dobře řečeno, pane. A pak taky, jak to vidí s osvobozením krále. Zda si myslí, že osvobození krále Václava IV. Může přispět k vyřešení sporu. A taky, co míní dělat s tím bordelem zemi? Jaké se chystají podniknout kroky vůči cizím armádám, drancujícím země české? Líb bych to sám neřekl. No, ještě bych si dovolil navrhnout jednu věc. Jaký je jejich postoj k mým, tedy k iniciativám moravského markraběty Jošta a velké části české šlechty? Zda proti nim hodlají zakročit, nebo je podpoří? Ty mi značteš myšlenky, pane. No, Još Lucemburský, teda Jan Zinštejna tady. No. Tak co říkáš na pana Jošta, Bernarde? Podle toho, co všechno jsem o něm slyšel, bych mu nevěřil ani nos mezi očima. No to já taky.
Věřit člověku, co už tolikrát otočil, by se nemuselo vyplatit. Moje řeč, to s tím Prokopem mu vůbec nežeru. Podrazil vlastního bratra a teď se jen vykrucuje. Na druhou stranu, jestli má někdo podporu šlechty a šanci Zikmunda odsaď vystrnadit, je to Jošt. No, mě tady kulminuje teplota 30 stupňů. 10. září, krása. Tak, to vypadá, že vyrazíš do světa. Jo, těším se. Nechci ti kazit radost, synu, ale dávej na sebe pozor. Doba je zlá a po cestě se může stát ledacos. A Bergov navíc není žádný svatoušek. Neboj se. Já vím. Ukázal jsi, že se o sebe umíš postarat, ale buď opatrný. Pojedeš jako ptáčku v ochránce. Dávej pozor, aby se mu něco nestalo. A měj oči i uši na stopkách. Co vám řekne Bergov je jedna věc, ale co uvidíš a uslyšíš je věc druhá. Spolehni se, otče. A do ničeho se tam nemotej. Prostě předáte dopis, vyslechnete si odpověď a vrátíte se. Ano. Dobře. Bergov sídlí na hradě Trosky. Myslím, že budeš koukat, až ho uvidíš. Žádné Trosky to rozhodně nejsou. Je to asi 3 dny cesty, takže pokud nenarazíte na nějaké potíže, jste brzy zpátky. Otázky? Trochu se ztrácím ve vztazích těch Lucemburků. Mají to moc složité. Lucemburkové vládnou Čechám a celé říši už skoro 100 let. Císař Karel tuhle zemi dovedl na výsluní. V českých zemích nikdy nebylo lépe. Václav a Zikmund jsou jeho synové, ale mají odlišné matky. Jošt a Prokop jsou jejich bratranci a měli by společně vládnout na Moravě. Místo toho ti dva spolu už hezkých pár let válčí. Navíc se teď ještě znesvářili Zikmund s Václavem. Václav měl ještě jednoho bratra, nejmladšího, Jana z Hořeleckého, kterého podle všeho někdo otrávil. Je to divoká rodinka. Sám se v nich úplně nevyznám. Navíc se jejich spojenectví dost často mění. Co je zač ten Jošt? Jošt je bratranec krále Václava a markrabě Moravský. Přiznám se, že nevím, co si o něm myslet. Ještě donedávna stál na straně panské jednoty a chvíli šel dokonce ve službách Ruprechta Falckého proti králi. Ale z ničeho nic najednou otočil. Netuším, co ho k tomu přimělo. Celé je to podezřelé. Zatím bych si na něj dával pozor. Ať je to, jak chce, teď skutečně stojí v čele odboje proti Zikmundovi. Uvidíme, co se z toho vyklube. Znervózňuje mě, co se poslední dobou o králi Václavovi povídá. Ty jsi ho znal. Jaký je? Synu, to máš těžké. Václav je skvělý kumpán. Hlavně, když s ním vyrazíš na lov anebo sedneš k vínu. Ale dokáže být velmi vznětlivý a zbrklý, když věci nejdou tak, jak by chtěl. Vysoká politika není nic pro něj. Nebaví ho to. Na druhou stranu, těžko se sestupuje zpátky na zem, když už si jednou králem. Taky nemůžeš odejít. Sám vidíš, co se děje, když teď na pár měsíců zmizel. Lepší špatný, ale právoplatný král, než války o to, kdo bude ten nový. Kdo je ten Prokop, o kterém mluvil Jošt? To je Joštův bratr a králův bratranec. Prokop s Joštem léta válčili o to, kdo z nich bude vládnout na Moravě. Pak byli chvíli spojenci. Potom zradil Václava a přidal se na stranu Ruprechta Falckého. No a teď Prokopa zajal Zikmund, protože poté, co unesl Václava, proti němu Prokop začal organizovat vzpouru. Politika. Přeber si to sám. Já se v tom dvakrát nevyznám, abych řekl pravdu. Co je ta panská jednota a kdo je ten Bergov, za kterým jedeme? To jsou pánové z mocných rodů. Heinrich z Rožemberka, Otto z Bergova, Heinrich z Hradce a další. No a těm se vůbec nelíbilo, že se Václav začal obklopovat nižší šlechtou a jejich vliv upadá. Jindřich z Rožemberka, Otto z Bergova, Jindřich z Hradce a další. Už před lety krále unesli, aby ho donutili jednat podle své vůle. Tenkrát jim to prošlo, ale teď to udělali znovu a navíc se spojili se Zikmundem. Jenže jeho počínáním začíná vadit. Uvidíme, co zjistíte u Bergova. Vlastně o Zikmundovi nic nevím. Je to králův mladší bratr. Sám je králem v Uhrách. Před 7 lety vedl křížovou výpravu proti Turkům, která skončila jeho porážkou u Nikopole. Prý díky hlouposti francouzských rytířů, z nichž tam většina zahynula strašlivou smrtí.
Zikmund je ambiciózní, schopný a snad by mohl být lepší panovník než Václav, ale to by nesměl být tak krutý a arrogantní. No, sám byl donedávna vězněn uherskou šlechtou, která k němu má výhrady, stejně jako mají čeští a němečtí pánové vůči jeho bratrovi. A ze zajetí ho osvobodil Václav s Ještem. A teď to Václavovi takhle oplácí. Jak vidíš, cesty páně jsou skutečně nevyspytatelné. Kdo je Ruprecht Falcký? To jméno slyším prvně. Ruprecht je falský kurfürst. Co je kurfürst? Kurfürst je římský kníže s právem volit krále. Ruprecht s podporou dalších tří kurfürstů zvolil sám sebe římským králem. Přestože tento titul dávno náleží českému králi, tedy našemu Václavovi. Část šlechty Ruprechta Falckého sice uznává, ale jeho korunovační cesta do Říma skončila fiaskem. Teď se ovšem snaží donutit Václava, aby ho uznal. Zatím ovšem marně. No, takže teď máme dva římské krále. Jošt se s Ruprechtem na čas spojil, ale teď se zdá, že najednou otočil. Ten mladík Jan z Lichtenštejna, proč tu je? Lichtenštejnové jsou mocný rakouský rod z majetky v Rakousku a na Moravě. A Jan je jedním z členů Joštovy rady. Když uvážím, že král je vězněný ve Vídni, tak asi není špatné mít za spojence mocný rakouský rod. Mohlo by se to hodit. No a tady někde jsem si do toho kopil a blbec. Myslím, to je všechno a zajímalo mě, jestli teď budu moct odevzdat ten quest s Kunou. Asi všechno. Tak dobrá. Vezměte si od Hanuše ten dopis a zlomte vás. Asi všechno. Aha, takže já nemůžu dokončit tento DLCčko s tím Kunou, jo? Já si myslím, že jsme to napsali chytře, pánové. Moje řeč. Nevypadáme ani jako nepřátelé, ani jako spojenci Zikmunda. Musím teď vyrazit do Brna. Ale zanedlouho pojedu do Bradibor a cestou zpět se určitě zastavím. To už by se měl ptáček vrátit a domluvíme co a jak. Souhlasíš? Moje řeč. Nevypadáme ani jako nepřátelé, ani jako spojenci Zikmunda. Proč se Zikmund začal chovat jako nepřítel? To nedává smysl. Když dovolíš, pane, myslím, že vím, o co jde. Tak nás pouč, mladý pane. Nemám to do Uher, kde Zikmund vládne daleko. Je to velmi divoká země. Neustálé rozbroje z Turky uherský lid zocelili. Vladař tam musí mít pevnou ruku. Takže když Zikmund ucítil vzpouru, zareagoval tak, jako kdyby byl doma. Jenže to, co platí na uherské pány, tady v Čechách neplatí. Ale je přece rozdíl zjednat pořádek a začít plundrovat a vraždit s hordou bezbožných barbarů. To nedává žádný smysl. Zikmund dal ale české šlechtě ultimátum, aby se přidala na jeho stranu. Teprve potom, co ho odmítli, mu došla trpělivost a jal se věci řešit po zlém. A co se týče těch barbarů, on na nikoho lepšího neměl. Maďarská šlechta by bojovat do Čech nešla, protože co by z toho měla? Na regulérní vojsko nemá dost peněz a tak si vybral kumány. Jenže to, co ušetřil na žoldu, si oni vyberou na rabování. Jenže nakonec mu nestačilo ani na ty kumány. Proto přepadl Kutenberg a konec konců i Skalici. Potřeboval stříbro. To dává smysl. Pánové, jak to vypadá s dopisem? Hotovo. Tak to můžeme vyrazit. A pamatuj, co jsme si řekli, chlapče. Stačí předat dopis, poslechnout si odpověď a vrátit se zpátky. Ne, že budete Bergova provokovat. Provokovat? Já? Nikdy, strýčku. Za pár dní jsme zpátky. S bohem, pánové. Pojď, Indro, muži už čekají. S pánem bohem, chlapci. Super.
Tímto si dokončil hlavní příběhovou linku. Pokud chceš, můžeš stále plnit vedlejší questy, věnovat se aktivitám nebo se jen tak touhle světem. Můžeš kdykoliv končit tím, že s družinou pana ptáčka opustíš mapu. Na nádvoří už čekají mý muži. Můžem hned vyrazit. Tak jo, přátelé. Já zkusím teda odvezat ten quest s tím kunou, protože to mě zajímá nejvíc. Pak to uložím, ukončím a tím ukončím i tohle video, možná. Ještě se nechám vyvolat tím rychtářem, to by mohlo být, aby to byla ta hodinka. Les dolů ty svině. Tam je, ale já se nemůžu dostat z nějakého důvodu. A chci totiž vidět, jak budu odjíždět do západu slunce. Mám tu pro tebe dokument od pana Diviše. Týká se obnovy Přibyslavic. Ta vesnice, odkud jste vyhnali ty zbojníky? Přesně tak. Takže přece. Dobrá, tak mi to listro ukaž. Tady je. Tak co tu máme? Mám prej oznámit, že kdo by měl zájem, může do Přibyslavic za prací a bydlením. Takže pan Racek a pan Hanuš to odsouhlasili. V tom případě to nebudem odkládat. Pojď za mnou. Naschledanou. Dobrý, tak on to odzvoní. A já furt doufám, že se ten Racek pohne, že nebude teda stát dole. Vašeho mužička rozbrečí, neváhejte, nakupujte! Ráno napečený chléb, chleba, chlebí! Nazar Indro.
Tak co bude? Slyšte, dobrý. Na vědomost se dává, že jménem pana Hanuše a pana Diviše je vám, obyvatelům Ratají, i těm, kteří tu nalezli dočasné útočiště, umožněn přesun do vsi Přibyslavice na sever od hradu Talmé, kde vám bude zaručen nový život a nové bydlení, pokud přispějete k obnově této vesnice. Těm, jenž přijmou tuto nabídku, bude odpuštěno placení daní, a to po dobu celých 5 let. Bude jim také povoleno využívat veškeré dřevo z okolních lesů a také vodu z řek. Vesnice Přibyslavice leží na panství pana Diviše Stalmberka a všichni, kdo se tam usadí, jsou mu zavázáni. A dále se všem na vědomost dává, že Jindřich ze Skalice je pověřen správou obce Přibyslavice a také Richtářským úřadem. Tento úřad mu byl udělen panem Divišem za jeho zásluhy a za jeho projevenou loajalitu. Proto doporučuji, aby to naši skalický přátelé dobře zvážili. Lepší příležitost totiž jen tak nebude. Hotovo. Tak. Cibule, co i vašeho mužička? Tady to je uložený. Tak, tady uložíme hru. A jdem to ukončit, já pak budu zjišťovat, jestli se ten kůň nadá dohrát nebo ne. Co uložený je, ale si které sicha. Tam. Tady se nedá dostat prostě. Prostě smůla. Co, Indro, můžeme vyrazit? Jasně, už se nemůžu dočkat. Tak na koně, pán z Bergova na nás už určitě čeká.
Jak se žije jako urozenýmu vlastníkovi. Zvykám si. Co Racek? Řekl ti, proč se k tobě celou dobu neměl? Vysvětlil mi to. Myslím, že to bude dobrý. To jsem rád. Přátelice se šlechtickým bastardem je přece jen menší ostuda než s kovářovit synkem. Aby ti kovářský nenatrh prdel, panáčku ptáčku. Tak co říkáš na Jošta a jeho plán? No, přiznám se, že se v tom trochu ztrácím. Myslel jsem, že Zikmund je špatnej, Václav dobrej a ty, co jsou proti Václavovi, padouši. Zachráníme krále a bude zas dobře. Teď to ale vypadá o dost složitější. Přesně. Nečekal jsem, že urozený páni budou zrovna andělé, ale až takovej chlív jsou jak dětská. Já nechápu, jak se vůbec po všech těch zradách můžou spolu bavit. To já taky ne. Neskutečný. Věděl jsi, že je král Václav takovej... Opilec. Ani ne. A upřímně nevím, jestli jsem to vidět chtěl. Spalo se mi líp, když jsem si myslel, že nad našima hlavama bdí moudrej král Václav. Mně taky. Co to je za svět, kdy už nemůžeš důvěřovat ani vlastnímu králi? Na druhou stranu to pořád bylo lepší za něj než teď. To máš svatou pravdu. Co si myslíš o Zikmundovi? Na jeho místě by mi trpělivost asi došla dřív. Je to parcha. To, co tady provádí ta jeho horda, a to ve Skalici. To je pravda. Na druhou stranu, kdyby ho Václav s Prokopem nepodrazil, nic z toho by se asi nestalo. Vypalovat Skalici ho nikdo nenutil. To máš recht. Ale nechat si srát na hlavu taky nemůže. Teda, ne že bych ho chtěl nějak bránit. Je to parcha. Tak o tom není sporu. Víš něco o tom Prokopovi? No, to už mi pojedem. O něm by ti toho mohl hodně povyprávět Hanuš. Proč? Loni v zimě se jistý pan Jan Sokol z Lamberka, známý rytíř, podle některých loupeživej, pokusil obsadit město Jihla. Na rozkaz právě Prokopa. A co s tím má společný Hanuš? No, ten tam byl s ním. Před Joštem se s tím pravda moc nechlubil. A o co šlo? Chtěli obsadit město, které stálo na straně panské jednoty. Ale nepodařilo se to. I když jich bylo několik set. Prý je zastavili taky jihlavský ženský s vidlema a kotlema horký vody. Nenapadlo by mě, že je Hanuš takovej rebel. O tom Ruprechtovi Falckým si už někdy slyšel? Něco málo. Každopádně někdo, kdo nedokáže zbavit moci krále, který o ní ani nestojí a nebrání se, nebude, myslím, zrovna nejschopnější královský materiál. A to mi stačí. Co vlastně ten Bergov? Víš o něm něco? No, jsem na něj zvědavej. Mám pocit, že z něj mají ostatní páni docela strach. A jeho hrad je docela působivý. Konec konců, brzo se s ním uvidíme. A co ta panská jednota? Boháči, nadutci. Krále asi nemá moc v lásce, tak se obklopil spíš nižší šlechtou. Třeba jako tvým otcem. No, já se mu moc nedivím. Pánům se nelíbilo, že ztrácej vliv, tak si na něj došla. Bejt na Václavově místě, nechal bych je potom, co mě poprvé unesli, pověsit. Ale on jim za to ještě dal místa v zemský radě. Se pak nemůžeš divit, že to zkusej znova. Tady jsme Neuhof, jo, Neuhof.
Čekám nějakou šílenou zradu, teda bych pravdu řekl. Zdravím. Co potřebuješ? Ahoj. No. Lehce to natahujou. Ale vyjde mi to pěkně na hodinu zase. Jsi měl něco říct a neřekl to? Určitě lituješ, že jsi nezůstal sedět na ratajích a místo toho se účastnil tohodle. Blázníš? Takovou zábavu jsem si neužil od... no dlouho, no. Vážně? I přes to zranění? O to nejlepší si přišel, když jsem tě táhnul jak pytel na hradbě a ty jsi byl celej omdlelej. Ono, to asi nebylo nic moc, když jsem u toho usnul, ale nemusel se mnou tolik mlátit. Mám bok jednu velkou modřinu. Tak dobře. Příště tě tam nechám, ať se o tebe postará i Štván. Nezmysl. Co by si beze mě počal? Ale ještě jednou díky. Pro tebe vše, pane ptáčku. No, mladý pane, co teď? Vydáme se směle vstříc novým dobrodružstvím? Kdo by řekl, že máš smysl pro romantiku? A to je přitom romantická duše přesně to, co teď potřebuju k ruce. Co, tady? Teď? Neodjíždíme? No, v tom je ta potíž. My vlastně nemůžeme jen tak odjet. Bůh ví, co nám osud chystá. Co když při plnění našeho poslání někde hrdině padnem? Nemůžu odjet s klidným srdcem, dokud nepoznám opravdovou lásku. Začínám se o tebe trochu bát. Není ti v tom brnění horko? Nemůžu odjet někam do prčic a nechat si tam ufiknout hlavu, dokud se nevyznám pravý lásce. Tak pomůžeš mi nebo ne? V záležitostech srdce se vyznám. Pomůžu ti. Co mám udělat? Co se děje? Ty, Jindro, budeš můj posel lásky. Doručíš jí dar a vzkaz od tajného ctitele. Proč ty okolky? To ti není podobný, pane. Nemůžeš za ní prostě přijít a říct jí... Nepřipadá v úvahu. Karolína je jiná než ostatní. Byla v klášteře na výchovu, je studovaná a tyhle barbarský maníry nestrpí. Musím se jí dvořit potajmu, po vzoru nejnovější francouzský módy. A kdo je ta Karolína? Nejpůvabnější ženská, co kdy chodila po téhle zemi. Karolína. Přece dcera řezníka. Určitě už s o ní na tržnici musel zavadit. Jestli jsi si nevšim, tak musíš být na chlapečky. Karolína, znám ji. Je to hezká holka, ale... trochu pod tvou úroveň. Láska je k nějakému postavení slepá. A ty se na ně radši ani nekoukej, hnojok jde. Tvůj úkol je snadnej. Jediný, co je potřeba, je sehnat náhrdelník hodnej jejího líbeznýho krčku. Jeden takovej jsem měl. Byl po mý prabábě. Bohužel je pryč. Co se s ním stalo? Prohrál jsem ho v kostkách. V jednom zájezdním hostinci. A ty ho doneseš zpátky. Seš hlava otevřená?
poradíš si a tvůj pán se ti pak odmění. Dobře. Měl bych o tom náhrdelníku vědět ještě něco? Prohrál jsem o hospodě v Ledečku, když jsem tam byl za... No, to tě nemusí zajímat. Takže si vsadil vzácné rodinné dědictví, i když neumíš hrát kostky? Já kostky hrát umím, ale když ten druhej se nebal podvádět. Určitě tam furt vysedává a voškubává další chudáky. Tak to jsi ho měl dát do klády. Ale dobrá, když to chceš takhle, vyrazím do Ledečka a najdu ho. No, jak ten náhrdelník získáš, je na tobě. Měj se. No, takže přátelé, jak se zdá, tak to finále nebude takový, jak jsem si myslel. Já se do té doby Racek tady pohne, no, uvidíme. Tak jo, já tohle ukončím, tohle video pojmenuju finále a epilog a asi se ještě u nějakého dílu uvidíme, jak tohle budu dohrávat. A určitě se uvidíme někdy, jak budu dohrávat i DLCčka. Přátelé, zatím čau.